Terence a Filip, ohnivé prdele. A kurva ty, vole. Jenom. A kurva, vole. V čem je kurva problém, vole? Jenom. Mrdej tučňáka do ucha, ty buzno. Jenom. Co je seru na vás, já jdu domů. Ale zdržuješ tu frontu, kurva. Ale zdržuješ tu frontu, kurva. Posrál. Jsi hubu, Cartmane. Jo, já bych se taky s takový krávy posrál. To omývám, mě neříkej tlustý, zasraný čuráku. Jiný husi, švej, klitoris. Klitoris. Seru na to, kurva, vy lište mi prdel. Ano, ano. Ty seš zasraná buzna, vole. Ano, ano. Ty zbrdanější zmrt ze všech. Kurva, kurva. Hovno. A kurva drát, vole. Zabili Kennyho. Parchanti. To je na píču. To je osmrdé. Teren smrdí jako moje prdel. Já si jednou uprdla při natáčení Modré laguny. Do prdele s tebou. Vy jste čuráci! Nevěřím ničemu, co krvácí 5 dní a neumře. Klitoris! Klitoris! Kurva! Koňomrt! Velký oslý čurák! Čurák? Jsem Eric Cartman, nejtlustší čurák na světě! Pojď mrdát! Ta se ti líbí, co ty kurva? Vítá vás německé fetiš porno. Das ist mein Scheiße! Ty vole, on není sere! Je to Cartmanova máma? Das ist mein Scheiße! Kurva drá! Mami! Ano, broučku? Kdybys byla v německým fekal pornu, řekla bys mi to? Jistě, dobrou. Čurák, kde si myslíš, že jsi v dětským televizním pořadu, kde lízáš barnýmu kundu, co? Čemu je prdel? Ke sraní, vole. Ty britská srač. A moje máma byla opatrná, když mě v děloze bodla do srdce ramínkem? Klitoris. Klitoris? Našel jsem klitoris. Teď jste všichni prdeli. Kurva drát, kdo je tady šéf do píči? Hamburger z hovna! Nanuk se zmrzlí krvavý vložky! Kurva, hovno, čurák, prdel, kozy, poštěvák, zmrt, kunda, jebat, mrda, karmra, strajsadová! Dělej ty spermu, manko! Ale seru na něj, píchám ho do ucha! Jo, díky, klitoris.